Tak hráčem utkání dnes vyhlášen střelec svojí 50. ligové branky Michal Krmenčík. Já vám předávám cenu a gratuluju vám. Tak nakonec tam ta 50. teda padla, ale mohla padnout už o trochu dříve, co říkáte, měl jsem spoustu šancí. Jo, tak máte pravdu, první poločas jsme tam měli několik šancí, já jsem měl osobně asi dvě. A škoda, no, ty jsem dal tyčku a druhý poločas mi to tam konečně spadlo a 50. gol je na svěky, tak doufám, že jí dám tak 150. I to, co tam spadlo, bylo nejdříve vyraženo brankářem a pak jsem odrazil od tyčky, tak už jste se bál, že ani to nebude gol? Tak já jsem věřil celému týmu, že kluci mi to tam připraví a já se prosadím gólově a to se povedlo, vyhráli jsme 3-0 a nevím, co bych tomu víc řekl. Tak třeba to, že Baník jste nejenom porazili, ale také přehrávali, tak je to super pro vaše sebevědomí do budoucna a vy teda budete přidávat proti té Slávy kolik dalších branek? To já nevím, já si myslím, že pro celý tým je to bomba, ale krát, že my teď hrajeme fotbal, který trenér po nás chce a ze kterým se chceme prezentovat. Myslím si, že jsme hráli dobře, i v té Boleslavi jsme hráli dobře, dneska jsme to potvrdili gólově a musíme koukat dopředu, takže určitě dneska dobrý, že jsme vyhráli 3-0 a teď koukáme na další zápas, to je Slavie. Děkuji vám za rozhovor.